Dobrý večer. Jak jednotná je sociální demokracie, jaký respekt má její vedení a co si po aféře kolem Davida Ratha počne se svou problémovou středočeskou organizací, jejíž lídři až dosud neuposlechli pokyny, neodstoupili ze svých funkcí a nesvolali krajskou volební konferenci. Až dnes večer, těsně před večerním jednáním, na funkci rezignoval krajský předseda Richard Dolejš. K tomu další aktuální témata těchto dnů. Hostem dnešního interview ČT24 je středočeský poslanec sociální demokracie, předseda hospodářského výboru Poslanecké sněmovny Milan Urban. Pro naše diváky, pro upřesnění podotýkám, že Milan Urban se k nám připojuje z televizního studia Poslanecké sněmovny. Pane poslanče, dobrý večer, vítám vás v pořadu interview ČT24. Dobrý večer vám i divákům. Nelze jinak, začneme na horce aktuální téma. Žádost policie o vydání místopředsedkyně sněmovny Vlasty Parkanové k trestnímu stíhání ohledně nákupu 4 dopravních letadel CASA pro českou armádu, když byla ministryní obrany. Je podezřelá ze zneužití pravomocí na jedné straně a porušení povinností při správě cizího majetku na druhé straně. Jak vy budete hlasovat pro zbavení Vlasty Parkanové imunity pro její vydání k trestnímu stíhání? Já bych řekl, že v této chvíli můžeme říct předběžný souhlas k vydání. Předběžný proto, protože ještě nezasedl mandátový a imunitní výbor. Já nemám možnost podívat se do žádného spisu. Myslím si, že pro sociální demokracii platí obecné pravidlo vydávat poslance. Nejsme tady soud. Jde o to, aby se věci řádně prošetřily. Že tady jsou pochybnosti okolo nákupu letounu CASA, to já myslím, že ví každý. Že to byla zakázka bez výběrového řízení, že se pravděpodobně jednalo o předražený nákup, že to bylo v rozporu s tím, co si přál generální štáb armády České republiky. To jsou všechno pochybnosti, které jsou známé nejméně 2 roky, ale jestli se jednalo o kriminální čin, to samozřejmě je věc policie a státních zástupců. Já myslím, že předběžně by se dalo říct, ano, vydáme, ale budu chtít znát názor mandátového imunitního výboru a samozřejmě také našich členů, tedy sociálních demokratů v mandátovém a k tomu, co říkáte, výboru. Že to bylo proti přání generálního štábu, ale podle svědectví, které vyšlo v dnešních novinách, tak náčelník generálního štábu, pan generál Picek, při rozhodujícím dotazování na to kývil, že ano, že tato letadla pro armádu ano. Tak možná, že nakonec ano, ale když se podíváte zpátky na výroky náčelníka generálního štábu, tak ten říkal někdy v tom roce 2009, nebo 2008, že to není úplně vhodné pro armádu, že ta letadla jsou malá, že armáda by možná potřebovala jiná letadla. Nakonec, když se podíváte ještě na ten příběh okolo toho, že ta letadla prostě dlouho nelétala, je tam spoustu závad. Takže těch pochybností je celá řada. Myslím si, že určitě šlo o nevýhodný nákup pro Českou republiku. Určitě se jedná pravděpodobně o výdaj, který mohl být efektivnější. Na druhou stranu, jestli to byl nebo nebyl kriminální čin, to já posuzovat nemohu. Co se týká toho znaleckého posudku, který tedy, jestli byl nebo nebyl, Miroslav Kalousek uvádí jednu věc, že tento případ je přece jen trochu jiný. Jednalo se o armádní zakázku, kde je ta soutěž veřejná jen ve velmi omezené míře. Navíc zakázku zkoumal antimonopolní úřad a pustil ji. Porušení neshledal. To je přece zvláštní, ne? Já nejsem právník. Já doufám a pevně věřím, že když policie požádala o vydání místopředsedkyně sněmovny Vlasty Parkanové k trestnímu stíhání, takže k tomu měla naprosto profesionální důvod. Nedovedu si představit, že by to byl od policie jenom nějaký výstřel, který by neměla ta policie podložený. Myslím, že je důležité, abychom počkali do příští středy, kdy zasedne mandátový imunitní výbor. Možná budeme něco více vědět, co v tom spisu je napsáno. Já opravdu to dnes nevím a nemohu tedy soudit nějaké právní pohledy, zda mělo být, bylo nebo nebylo z hlediska ocenění té ceny učiněno zadost zákonu podobné věci. Myslím si, že platí jakoby obecný pohled, že pokud policie požádá, tak to sněmovna má považovat za seriózní podklad, a pokud je to seriózní podklad, tak sněmovna má vydat, aby všechny věci se prošetřily. Jedna věc je vydání k trestnímu stíhání. Váš předseda Bohuslav Sobotka dnes ale vyzval Vlastu Parkanovou, aby už teď odstoupila z postu místopředsedkyně sněmovny. To si taky myslíte? Tak to je obecný princip, který platí v sociální demokracii, to znamená jakási prezumpce viny. Jestli to bude příští týden po jednání mandátového a imunitního výboru nebo po vydání Vlasty Parkanové sněmovnou, tak já v tom nevidím žádný rozdíl. Pokud tyto skutky se staly, potvrdí je mandátový imunitní výbor i sněmovna, tak pak by určitě ten krok nastat měl. Ještě na téma oponentního znaleckého posudku. Jak velké je to pochybení? Vy, když jste byl ministrem průmyslu a obchodu, vždy jste na to dbal, máte 100% čisté svědomí, jste si 100% jistý, že jste vždy při zadávání veřejných zakázek tento oponentní znalecký posudek o ceně nechával vypracovávat? Jste si tím jistý? Já myslím, že neexistuje podobná analogie jako při nákupu nějaké armádní techniky či cosi podobného, protože na jiných ministerstvech, na těch civilních, vždy probíhalo veřejné otevřené výběrové řízení a tím pádem tam nebyl potřeba nějaký znalecký posudek, protože byla to veřejná otevřená soutěž, která měla dané parametry, dané podmínky a vyhrával ten nejlepší a o tom rozhodovala určitá komise. To znamená, že nelze tyto případy srovnávat. A jestliže Miroslav Kalousek říká, že šlo o kolektivní rozhodnutí tehdejší vlády Mirka Topolánka a že pokud vůbec, pak se stíhání má týkat všech členů této vlády a je mezi nimi i 6 členů současné vlády, včetně premiéra Petra Nečase a jeho samého Miroslava Kalouska. Myslíte si, že je to tak, že by měli být za toto hnání k odpovědnosti všichni členové tehdejšího kabinetu? Tak možná, že by si to veřejnost přála, aby to tak bylo. Já myslím, že bychom teď předbíhali. Pokud se někdo dopustil nějakého kriminálního deliktu, policie si zřejmě myslí, že ano, pak tam musí být jasná trestně právní odpovědnost. Pokud by policie dospěla k závěru, že se kriminálního činu dopustila tehdejší vláda, tak já myslím, že je potřeba ji vydat a že je potřeba to zcela normálně šetřit. Pojďme dál. Situace v sociální demokracii a konkrétně komplikovaná situace ve vaší středočeské organizaci sociální demokracie ve světle aféry Davida Ratha. Ta slova Davida Ratha ve sněmovně, jejichž obsah chce teď prošetřit středočeský krajský státní zástupce Petr Jirát, že v souvislosti s pravděpodobným úplatkem pro něj se v odposleších objevují slova o penězích na volby, o financování voleb. Byla to jeho výhrůžka dovnitř sociální demokracie? Byla určená některým lidem v sociální demokracii? Vnímal jste to tak? Neumím to úplně přesně posoudit, protože to byste se museli zeptat lidí, kteří byli pravou rukou Davida Ratha ve středočeské sociální demokracii, případně na celostátní úrovni. Já se ptám vás, protože vy jste byl člověkem, který s lidmi kolem Davida Ratha zrovna neměl společnou řeč, takže se ptám, jestli máte nějaké poznatky, které by takové podezření zakládaly. Právě proto, že já jsem vedl s Davidem Rathem a Richardem Dolejšem, předsedou středočeské organizace, velmi dlouho spor o to, jak má vypadat politika sociální demokracie ve středních Čechách, tak určitě jsem nebyl člověk, který by stál blízko nějakým rozhodnutím. Co mohu říct je, že ta politika sociální demokracie ve středních Čechách znamenala průnik různých podivných lidí do struktur sociální demokracie, do funkcí v rámci strany, do funkcí v rámci kraje a že tedy mohlo k nějakým takovým věcem docházet. Ale kdybych takové informace měl, tak jistě bych si je nemohl nechat pro sebe a musel bych je sdělit minimálně policii České republiky. Čili o ničem takovém momentálně nevíte. Je možné, že lídři středočeské sociální demokracie dnes večer opakovaně neuposlechnou výzvu celostátního vedení strany, nesvolají krajskou konferenci, která by měla převolit krajské vedení a krajskou kandidátku do voleb? Je možné, že na to znovu dojde? Tak jak se mi zdá, mám pocit, že uznali, že je potřeba přijmout politickou odpovědnost a odstoupit. Teď jde o to, aby to nebylo napůl. aby skutečně odstoupili, aby byla svolána nová krajská konference za účasti pokud možno co nejvíce členů Středočeské sociální demokracie, aby byla znovu vyhlášena kandidátní listina, tedy aby proběhly primárky a aby bylo rozhodnuto o osudu těch stávajících radních. Když se do toho nezapojí co nejširší členská základna, tak ta obroda, ta očista, ta pokora, ta omluva, ta snaha znovu poprosit voliče ve středních Čechách o důvěru a podporu sociální demokracie bude marná. Vy už jste dal vědět, že na post nového předsedy Středočeské sociální demokracie po Richardu Dolejšovi kandidovat nebudete, ale když jsme spolu mluvili v pořadu Události komentáře, když kauza Davida Ratha byla úplně čerstvá, tak jste to nevylučoval. Proč ta změna? Co vás odradilo? Byla to slova Richarda Dolejše, který začal ventilovat vaše vazby na lobbysty, na energetickou a průmyslovou lobby? Co vás odradilo? To v žádném případě. Já jsem nikdy tu ambici neměl znovu se vracet do stejné řeky. Já jsem již byl několik období volebních v sociální demokracii předsedou Středočeské sociální demokracie. Myslím si, že teď by měli mít příležitost mladí lidé, kteří nejsou spojováni s ničím. Já jsem člověk, který buď má, anebo nemá přidanou hodnotu pro sociální demokracii ve středních Čechách, ale nechci být nějaký recyklovaný Urban, který by se vracel na stejné místo a nechci blokovat ta nová očistná řešení. To v žádném případě. Myslím si ale, že Richard Dolejš to není právě ten člověk, který by měl mandát cokoliv, komukoliv v této chvíli doporučovat. První, co by měl udělat, je se omluvit a s pokorou a v tichosti odejít. Co jste tedy před 3 lety v červenci roku 2009 dělal v toskánském letovisku Monte Argentario společně s tehdejším premiérem Mirkem Topolánkem, jeho lobbystou Dalíkem a top manažery? To přece není normální s těmito lidmi trávit společnou dovolenou. Já vám moc děkuji, pane redaktore, za tuhle otázku, protože mám příležitost vám i veřejnosti sdělit, že já jsem s žádným Mirkem Topolánkem, ani lobbystou Dalíkem, ani Martinem Romanem, ani nikým jiným žádnou dovolenou v Toskánsku netrávil. Chcete říct, že to byla úplná náhoda, že jste se všichni sešli na jednom místě? Tak to náhodně? Přece vaše fotografie na mopedu s pizzou. Ano, obletěla celou republiku. Moje fotografie na mopedu s pizzou skutečně obletěla celou republiku, dokonce s pokecaným tričkem od té pizzy, ale neexistuje žádná fotografie a taky nemůže existovat, že bych tam byl společně s těmi lidmi, o kterých jste mluvil. To byla fabulace, já si dokonce dovolím tvrdit, že na tomto se podílela část té sociální demokracie, která se mnou nesouhlasila. Vzpomeňte na jeden okamžik v mém politickém životě, kdy já jsem předtím, než se tyto události staly, tak jsem řekl, že David Rath nemá být na kandidátce Středočeské sociální demokracie do parlamentu kvůli kauze Bušina. Jistě si na to vzpomenete a jistě si můžete dohledat všechny ty události, které se tehdy odehrávaly. Myslím si, že to je účelová záležitost, která mě měla diskreditovat a poškodit. Chcete říct, že to byla opravdu náhoda, že jste byli ve stejnou chvíli na stejném místě? Takováto sestava vysokých politiků? Ale my jsme tam nebyli ve stejnou chvíli na stejném místě. Čili ty fotografie podle vás byly dané do jednoho balíku, ale byly pořízené v různou dobu? Byly pořízené v různou dobu a na jiném místě. A vy jste byl kde? Toskánsko je, pane redaktore, když se podíváte do mapy, velké asi jako Česká republika. Ano, já se vás ptám, jestli to bylo Monte Argentario. Já jsem tam byl, ale s těmito lidmi jsem se nikdy nepotkal. Čili je to ryzí fabulace. Vzpomeňte si, kdo tuto akci platil, to možná bude hodně zajímavé ještě v budoucnosti, a kdo ji realizoval. Byl to bývalý důstojník Randák a bylo jich tam jistě víc, čili mělo to hrát nějakou roli v politice a já jsem zřejmě byl nějaký doprovodný produkt, který se hodil. No, když jste se v dubnu nedostal na kandidátku Středočeské sociální demokracie pro podzimní krajské volby, tak vám to David Rath připomněl. I tento pobyt v Toskánsku. A taky řekl, že jste následně patřil k těm, co prosadili osvobození znečišťovatelů od poplatků proti zdraví lidí v průmyslových oblastech. To přece do sebe zapadá, ne? Ale já myslím, že to do sebe nezapadá vůbec. To je celá strategie, kterou používala ta klika Davida Ratha, aby se mě pokusila nějak ve veřejnosti znemožnit. Já jsem neudělal nic ve smyslu poplatků, zřejmě měl na mysli poplatky v Moravskoslezském kraji, kde proto hlasovalo 18 poslanců poslaneckého klubu sociální demokracie, kde on je nařknul, tak jako mě, naprosto drze z toho, že jsou tady v nějakém zájmu jakýchsi lobistických skupin a podobně. To byla vždycky politika a styl Davida Ratha. Své politické nepřátelé se pokusit zlikvidovat způsoby, které nemají v demokracii obdoby. Máte teď pocit zadosti učinění, když tito lidé, se kterými jste ve středních Čechách tak válčil, teď takto končí? David Rath vazebně stíhaný, Richard Dolejš končí ve funkci. Jaké jsou vaše pocity? Mohli byste si myslet, že ano, ale nemám, protože tohle je hodně hořká pilulka pro sociální demokracii. To, co se stalo ve středních Čechách, tak poškozuje stranu, kterou já mám rád, v které jsem velmi dlouho, od nějakého roku 1994, poškozuje ji nejen ve středních Čechách, ale i celorepublikově. Je to dramatické poškození této strany. Budeme se z toho dostávat velmi dlouho. Já z toho opravdu žádnou radost a zadostiučinění nemám a necítím. Vy jste skutečně tedy nepatřil ke spojencům Davida Ratha. Na druhou stranu nejste ani ve stínové vládě vašeho předsedy Bohuslava Sobotky. Ani on vás tedy ve svém týmu nechce? Není to odveta za to, že jste při volbě předsedy sociální demokracie před rokem podporoval jeho protikandidáta, nynějšího místopředsedu Michala Haška? Já vám to řeknu velmi otevřeně, pane redaktore. Já nejsem ve stínové vládě proto, a tak mi to i pan předseda Sobotka řekl, že musí stínovou vládu uspořádat na základě posjezdového uspořádání. Já jsem nepodporoval Bohuslava Sobotku proto, a také jsem mu to řekl před tím sjezdem, že je v příliš úzké vazbě s Davidem Rathem. David Rath měl na Bohuslava Sobotku neskutečně velký vliv a také se mu podařilo, když Bohuslav Sobotka se stal předsedou sociální demokracie, mě z té stínové vlády vyškrtnout. Ale já myslím, že dělám si své věci, které se týkají hospodářské strategie, politiky na úrovni hospodářského výboru a nijak mi ta stínová vláda nechybí. Když říkáte, že David Rath měl na Bohuslava Sobotku neskutečně velký vliv, měl by tedy i Bohuslav Sobotka teď skládat nějaké účty? Já si myslím, že ten okamžik přijde, že přijde na ústředním výkonném výboru, že přijde na tom budoucím sjezdu v únoru, kde patrně nedosáhneme v těch krajských volbách, bohužel říkám, takový výsledek, jaký jsme mohli dosáhnout, nebýt Davida Ratha, nebýt toho klientelistického systému, který fungoval ve středních Čechách. Prostě tohleto samozřejmě půjde i na vrub současného předsedy. Kdo by konkrétně ve středních Čechách teď ten obrodný proces měl vést? Kdo by ho měl zosobňovat? Vy mluvíte o tom, které tam vládlo společenství, když to ocituji, funkcí strachu a peněz. Říkáte, že personálně není z koho vybírat. Koho považujete za vhodného nástupce Richarda Dolejše? Já myslím, že jediná možnost, kdo ten proces má ovlivňovat, jsou všichni členové, řadoví členové sociální demokracie ve středních Čechách. Oni se musí sejít, musí mít možnost o tom diskutovat, to znamená, musí být svolány okresní konference, pokud možno s klíčem 1:1 nebo 1:2, aby tam byli téměř všichni. Musí tak proběhnout i krajská konference a na těchto místních organizacích, okresních, krajských musí vzniknout nějaký nápad, kdo má být tím, kdo s pokorou, s omluvou a s důvěrou povede sociální demokracii v těch budoucích časech. Ambice naznačuje senátorský nový ministr školství Marcel Chládek. Byl by on správným lídrem třeba té krajské kandidátky? Ambice samozřejmě naznačovat může, ale myslím si, že ani jeden z těch současných radních nemá ve své podstatě mandát být lídrem té nové kandidátní listiny do voleb. To za prvé a za druhé, myslím si, že Marcel Chládek je člověk, který patří mezi ty, které jsem nazval pravou rukou Davida Ratha. A co nová hejtmanka Zuzana Moravčíková? Ta zase říká, že necítí ona sama podporu uvnitř středočeské organizace strany. Byla by ona tím vhodným lídrem, je tou stmelující osobností? Já si myslím, že Zuzana Moravčíková je trochu jiná záležitost než Marcel Chládek, že tam byla trochu ve stínu těch lidí, kteří přímo obklopkovali a podporovali Davida Ratha. Nicméně je to věc skutečně všech členů sociální demokracie ve středních Čechách a jsem přesvědčen, že stávající radní to budou mít opravdu těžké. Dokdy budete ve sněmovně obstrukcemi blokovat zákon o majetkovém vyrovnání státu s církvemi? Budete po všechny středy a pátky do 14 hodin řečnit až do konce volebního období, nebo dokdy to chcete táhnout? Do té doby, dokud se nám to bude dařit, protože ve chvíli, kdy hospodářská situace v České republice není příliš dobrá, občané strádají díky ekonomické recesi evropské, globální, ale také krokům vlády, není možné akceptovat církevní restituce v podobě, v které to navrhuje tato vláda. To znamená, že neexistuje výčet majetku, že to jde před rok 48, takže my budeme to blokovat. Ale včera v tomto pořadu kardinál Dominik Duka garantoval, že to před rok 48 rozhodně nepůjde. Ale jsou důkazy o tom, že některé církve žádají o majetky. Máte nějaké po ruce? Česká televize například včera v nějakém pořadu prokazovala přesně to, že se jedná o překročení pod rok 48. Myslím si, že má být výčet, co bylo ukradeno. Jestli byla ukradena nějaká fara, tak ať se pojmenuje, ať se ukáže, tady stojí ta fara nebo stála, tady je ten pozemek. Takovýto majetek, který byl ukraden a který slouží k církevním účelům, tak jistě je morálně správně takový majetek vrátit. Ale dát jakýsi paušál, že vracíme něco a nevíme vlastně co, tak to si myslím, že si morálně ani ekonomicky v současné době dovolit nemůžeme a sociální demokracie... Čili vystavíte prostě momentální ekonomickou situaci nad spravedlnost? Ne, nad právo? Ne. To určitě ne, já jsem to tak neřekl. Já říkám, že pojmenujme konkrétní faru, která se má vrátit, a to v tom návrhu není. A když to tam bude, tak sociální demokracie jistě tuto spravedlnost ctít bude. Jenže podle předloňského verdiktu Ústavního soudu církve na tento majetek nárok mají a pokud jim ho stát nedá, mohou se obrátit na soudy a požádat o jeho vydání soudně. A exministr kultury Jiří Beser otevřeně řekl, že v takovém případě by církve uspěly a se vším. A netýkalo by se to pak už jenom majetku v držení státu, ale i toho, který je v držení obcí, krajů a tak dále. Fyzických a právnických osob. Pane redaktore, já myslím, že to je opravdu věc velmi sporná a trochu složitější. Že když se budeme bavit o konkrétní faře, která sloužila církevním záležitostem, byla ukradena, tak musí být vrácena. Jestliže tenhle soupis těch far, těch zařízení, těch majetků neexistuje. Ale tady nejde o fary, tady jde skutečně o polnosti, lesy, rybníky. Tady jde o majetek, který církvi má umožnit finanční nezávislost na státu, aby stát nemusel platit například mzdy duchovních. A k tomu tento majetek církev také potřebuje. To já vám samozřejmě rozumím, ale tyhle věci musí být naprosto transparentní, srozumitelné, musí mít nějakou veřejnou podporu, aby byly veřejně vysvětleny, proč má dojít k této spravedlnosti. Myslím si, že sociální demokracie v této chvíli stojí na straně práva a spravedlnosti a že nejenom ústy bude bránit tomu, aby takový zákon byl přijat. Říkáte, že sociální demokracie stojí na straně práva a spravedlnosti, no a jestliže ústavní soud dá nějaký verdikt, tak by se měl respektovat, nebo není to tak, že ústavní soud se vám hodí jenom, když potřebujete zbraň proti vládě? A když se vám to nehodí, tak zase ty verdikty ústavního soudu tak důležité nejsou? Ne, podívejte, jestliže někdo někomu ukradne kolo, to kolo se najde, tak se má vrátit tomu, komu patřilo. Tady ten návrh vlády, včetně finančního vypořádání, nespecifikuje to, co bylo sebráno a to, co má být vráceno, a k tomu se ještě má doplatit spoustu peněz. Prostě ten návrh je špatný. Nikdo nespochybňuje to, že tady došlo ke křivdě, že je potřeba tu křivdu narovnat a že je možné hledat prostě nějakou spravedlnost a nějaké rozumné řešení. Tohle vládní řešení prostě rozumné není. Ale to řešení už se hledá Léta. Protože to je složité. To byl, vážení diváci, sociálně demokratický poslanec Milan Urban v dnešním interview ČT24. Pane poslanče, děkuji vám. Vážení diváci, děkuji i vám. Děkuji za pozvání, hezký večer. Hezký večer, nashledanou.